První březnový víkend se už po 16. konal jarní sprint, pražský závod v orientačním běhu. Tentokrát se běželo v pražském Hloubětíně, konkrétně v lese Lehovec. Náš závod je proto, abychom se po zimě zase probudili a začali si připravovat na to, že sezóna bude v běhu. Je to takový první pozdravení jara. Mělo by to být pro všechny, ale samozřejmě jsme nejradši, když se objeví nějaký noví zájemci, které potom můžeme připravit na to, co orientační běh znamená. Zatím si to zkusí v takových jednodušších podmínkách a pak se můžou časem dostat i na nějaký zajímavější a těžší závod. Běh byl jeden z posledních v rámci seriálu Pražské zimní ligy a registrovalo se na něj přes 180 běžců všech věkových i výkonnostních kategorií. Spousta z nich oblékla běžecké boty po zimní přestávce poprvé. Musím říct, že je docela zima, takže mě ta velká účast docela překvapila. Je to víc, než jsme mývali obvykle, ale je to taky tak, že možná už se lidi zaližovali a už se zase chystají na ty jarní aktivity. Naposledy jsem běžel Velkou Kunratickou, to je už skoro 4 měsíce, takže se moc těším. My se už chtěli po té zimě trošku protáhnout, už to bylo dlouhé. Já jsem takový orientační běžec, amatér, kvůli tomu, že běhá syn, takže jsme začali i se synem běhat. Není to můj první závod, ale připravoval jsem se ne nějak úplně cíleně, ale běhal jsem nějaké pražské zimní ligy. Co děláte za sporty? No, já hraju házenou a přes zimu jsem se moc nepřipravoval. My občas ježíme ten orienták, tak o víkendu a spíš v létě. No, nejtěžší je asi ta mapa pro mě. Mě baví běhat po lese, hledat kontroly a chci porazit státu v cíli. Každý závodník dostal před začátkem čip na měření času a kartičku na zaznamenání kontrol. Vybíhalo se intervalově a na výběr bylo ze 3 tratí. Nejkratší trasa C měla 2400 metrů a 8 kontrolních stanovišť, B opět více a délku bezmála 4 kilometry. Nejtěžší A prověřila závodníky 20 zastávkami a délkou 5,5 kilometru. Tak ta dlouhá trať je poměrně obtížná, protože se musí vyrovnat s řadou různých terénů, mají tady les s poměrně mnoha detaily, ale běží taky mezi domy a musí se dívat, kudy proběhnou tou nejlepší cestou. Takže ta je těžká, ale samozřejmě pro ty nejmenší máme tu trať poměrně jednoduchou. Běžci měli pevně dané, v jakém pořadí musí kontroly překonat. Ti, kteří zvolili stejnou trasu, si teoreticky mohli pomáhat. U jednotlivých kontrol si kleštěmi orazili specifický znak do kartičky, kterou po doběhu do cíle opět předložili u registrace. Závod úspěšně dokončili téměř všichni, dospělí i ti nejmenší. V cíli navíc každý dostal tak trochu medaily. Mně se líbilo, no celý se mi to líbilo. Bavilo mě to, bylo to dobrý. No, bylo to docela dost náročné, hlavně ta šestka tam, no, to bylo strašně daleko. Mezi 5 a 6 byl hodně velký, jakože i hodně velká vzdálenost, tak jsme to běželi. Bylo to takový namáhavý. Pomáhali jste si? Jo, jako nějak jsme běhali jako podle té mapy, ale ono to bylo hodně malý prostor, takže už se pak tam člověk tak vyznal. Účastníky jarního sprintu nakonec nerozhodilo ani počasí, které jaro moc nepřipomínalo. Teploměr ukazoval jen pár stupňů nad nulou. Myslím, že jsem celkem dobře běžel, tak jsem se jí zahřál. Běželo se mi dobře, bylo to hodně náročné, hodně kopcovité, pár chyb jsem udělal, ale jsem spokojený. Tak je zima, ale jakmile se člověk rozběhne, tak už je teplo. Běželo se mi dobře a docela to ušlo s náročností. Trochu kopce, ale jinak dobrý, bylo to hezký. Se běželo hodně hromadně, takže se člověk chytal i těch lidí okolo. Myslím si, že žádnou zásadní chybu jsem neudělala. Jarní sprint, který pořádá sportovní klub Praga, není oficiálním závodem. Jeho cílem je nabídnout orientační běh široké veřejnosti a případně přitáhnout nové zájemce o tento sport. Já bych jim doporučil, ať se podívají vůbec na stránky Sportuj s námi. Není to jenom orientační běh, ale i těch orientačních závodů je tam hodně. Ta sezóna se rozjíždí a vlastně na každém závodě, který Pražský svaz orientačního běhu pořádá, tak je vždycky trať pro příchozí, pro nové zájemce, kde jim vysvětlí, jak se to dělá. Takže kdekoliv se doslechnou orientačním běhu, vždycky je to i pro nové. Závody Pražské zimní ligy orientačního běžeckého seriálu mají před sebou poslední 2 běhy. Ten poslední s názvem Praga Magika se uskuteční 25. března v samotném centru Prahy.